Holčičky, já když jsem si dneska, než jsem si vyrazila do rádia, jo, tak jsem četla docela zajímavý článek o tom, jak to chodí u nás v České republice s incestem. Já nevím, jestli jste někdy zjišťovali. Nezjišťovala jsem ani. Tak asi jsi nepotřebovala, to je dobře. Ale já jsem zjistila spoustu zajímavých věcí, co se stane, když náhodou se vyspíte s členem rodiny teda u nás v České republice. No, to je náhodou. Prostě tak souvisí s tím, přemýšlela, než jsi šla do práce? No, jak jsme včera šli ten suchý únor, tak kdyby se to třeba někomu nepovedlo, ten suchý únor, jo, a naopak byl hodně mokrý a nedej bože, vypla elektřina, já nevím, něco, jako stát se to, tak jestli pak víte, jo, co vám... No, nemělo by se to, Nikčo, co nám to vím. U nás hrozí. Jsem si připravila téma prostě dneska. Je moc hezký. No tak ještě o incestu jsme se ještě nebavili. Ne, nikdy. Nikdy, no. Já možná nikdy s nikým, čověče. Ani s tatou, ani s mamou. Nebý téma, no. Dvě holky se mi tady smějou, že jsem si jako téma pro dnešní vysílání svoje téma vybrala incest. Ale mně to třeba přijde jako hrozně zajímavý a je to věc, o který jsme se tady ještě asi nebavili, jo. A já jsem si jen tak jako zjišťovala, jak to... Ale fakt jen, se hrozně nudíš, jen tak, no tak jsem si četla, zajímalo mě, co se teda stane, když se vyspíš s rodičem nebo to asi ne, ale sestrou, bratrem, jo, já si myslím, že tak i to se vstává. To je takový jako reálnější, ano, jsou porna, kde jsou třeba dvě sestry a tak. No. Dvojčata. Tak třeba může se vyspat s bratrancem a neví, že to je tvůj bratranec, třeba. To není až zase takový incest, ale ne? No. No, jakoby je, no. Aha, tak prostě to jsem asi neměla dělat. Co když se to třeba stane? Co když opravdu dojde k sexuálnímu poměru mezi přímými příbuznými? Dobře, jo? Co se stane teda? Tak což, u nás... Počkej, no. A co to je teda? Je to sestřenice, bratránec, sestra, taky, samozřejmě? Taky, ano, je to... A je to i přes koleno, třeba mojí sestřenice... To když přes koleno? Když třeba... Mojí sestřenice, kdybych měla nějakou starší hodně sestřenice a její syn, a já bych s ním něco měla, tak to by bylo taky? Arťo, furt podle mě, když to tam krev nějaká... No, tak... Hele, tady zrovna v nějakém rakouském trestním zákoníku z roku 1852 bylo uvedeno, že za sprznění krve, jež se spáchá mezi příbuznými v pokolení vzestupném nebo sestupném, je trestem žalář od 6 měsíců do 1 roku, jo. Takže ještě za Rakouska a Uherska. My to tady jsme měli takhle jako poměrně jednoduchý. Teď už, holky, vám za takovou soulož s bratrem, sestrou či... Dědou? Ano, vám hrozí 3 roky vězení, jo. No, protože v 16. století, nebo když byla Angelika, tak tam bylo přece bylo normální, že se brali bratrance a sestřenice a tak se nějak různě mezi sebou křížili. A víte, co je zajímavý? Jak je to v sexu mezi adoptivními sourozenci, jo? Když tak tam můžou rodiče... Pozor. Náš zákon zakazuje i právě sex mezi adoptovanými sourozenci. To znamená, když si pár adoptuje dvě děti, které nemají mezi sebou stejnou krev, a ty dvě děti se spolu vyspí, tak jdou obě na 3 roky do vězení. Přitom jsou třeba v Evropě státy, který incest vůbec neřeší, jo. Je to třeba Belgie, Francie, Nizozemí, Portugalsko, Španělsko, Lucembursko. Jak neřeší? No, neřeší to. Jako neřeší, když... Pokud jim je více než 18 let, tak to vůbec není jakoby k postihu. Jo, takže tam je to takový wild hodně. Já od toho domácího prostředí, jako jsme se bavili před chvílí o incestu, tak nepůjdu úplně zas tak daleko, protože jsem tady, holky, si našla pár vychytávek pro domácnost, který nám můžou usnadnit jako život a úklid a všechno, jo. Že vlastně my nemusíme... Co je, já teď jsem furt doma, ty jsi taky furt doma. Ano, potom incestu, potom zvěrstvu, co se tam stalo doma, tak jak uklidit vlastně. Ano, jak zabést stopy. Ne, například třeba já mám psa, jo, než by mě to někdy jako napadlo, já mám normálně vysavač, ale vy se můžete zbavit jako chlupů z koberce od psa a od kočky normální stěrkou na okna, jo. Je to překvapivě jako velmi rychlý, jednoduchý, nemusíš se vůbec rozčovat s nějakým prostě dlouhým vysavaním, ty prostě nemusíš nikde zapojovat kabel, vezmi stěrku na okna a stíráš ten koberec a ty jo, no jako jednoduchý, mě to přijde dost namáhavý teda. No a hlavně to asi nebude fungovat na koberec s těma dlouhýma chlupama. Jakoby takový ten dlouhý koberec. Dlouhý vlas. Tak budeš mít se dlouhou stěrkou třeba. Nebo nevím. S dlouhou gumou. Ano, s dlouhou gumou. Nebo holky třeba, koupelnu, aby jsme si provonili, jo. Abys nemusela utrácet peníze za ty pičifuky. Tak stačí, když v koupelně zavěsíte několik snítek eukalyptu nad místo, kde nejvíc
serete, ne, kde nejvíc stoupá pára. Eukalyptus se prostě hned jako rozvoní. Jo, a kde ho vezmu? Takhle, a kam ho pověsit hlavně? Jako... No tam, kde nejvíc stoupá pára, takže asi nad sprcháč. No ale já tak víš, jak to vypadá u mě v koupelně, tam není kam to zavěsit, to bych musela vyvrtat díru do stropu. No normálně tam přidělám hřebík, pověsím eukalyptus. A... Ale bude to vypadat hrozně, ale budu mi to tam vonět. Ano, a kdyby vás třeba zajímalo ještě další vychytávky, jak třeba schovat kabely nebo si nabrousit nůžky, tak poslouchejte dál Evropu 2. Veronka tady pro nás má praktické rady do vaší domácnosti, jo? Teď mi říkala, že, nebo teď nám říkala, že si máme pověsit eukalyptus do koupelny, pokud chceme provnit celou koupelnu. Ano. Jo, teď je nějaký návod na kabely, ano. Jak ustříhnout kabel. Mám tady, jak ustříhnout, tak schovat kabel, Marťo. Schovat. Jak položit kabel. Protože někdy je těžký ustříhnout kabel. No, uštípnout je hodně. Já to znám taky. Ježiš. A ty, ale ty zvláštní je, byť. Ne, no. Ne. Ne, ale to je ti takovej... To jsou leta praxe odříkání, jo. Hlavně prostě... neuštipovat, ne. Neuštipovat, to je blbost. Já hodinu. Je ty nejhorší, když spěcháš, třeba jsi na nějaký schůzce pracovní a teď to... No jo, ale jednou uštipneš. Nebo natáčení, že jo, ne, když ale tě volají. Jednou uštipneš a už neutřeš. No a to je nekonečný. Vy se mi smějete, ale já tady holkám radím o tom, jak si doma uspořádat věci tak, abyste za to nemuseli utrácet moc peněz a oni se mi tady smějou. Ale doufám, že to někoho třeba z vás zajímá, no. Kdo máte třeba kabely položený. Holky, ty vole. Já se směju, protože podle mě ani jedno by si z toho nevyzkoušela. Ten eukalyptus bych zkusila. Jo? Dobře, Marti, já zkusím stěrku a natočím ti to. Prosím tě. Já zkusím stěrku. Ne, chtěla jsem říct, že jak schovat ty kabely konečně, takže prosím vás, vy si vezmete prostě ruličky od toaletního papíru a použijete je jako pořadače na kabely, že jo? No to je skvělý nápad, Veroniko! Není to skvělé? Je to skvělé. Ale počkej, ty ruličky můžeš různě nazdobit. Může jako... si je polepit třeba ano, barevným papírem. Ano, nebo je může třeba máš červenou stěnu, tak si je můžeš udělat do červena a prostě, no, na mě nekoukejte. Nebo na ně nakreslím nějaký veselý obličej. No takhle, jako neumím si představit, že bych chtěla se schovávat kabely, které jsou vlastně hnusný do hnusný papíru, který je stejně hnusný, že jo. To je, no tak, hele, třeba se to někomu může hodit, jo, třeba jak si nabrousit správně nůžky. No to by mě zajímalo, jak. No tak a tipni si jak. Já jsem to vždycky dělala o studnu. Máte doma v bytě studnu. To prdele. Na chalupě. No já o ocilku. Co je ocilka? Je to říká, takový ten kamen, ne? Co se o to, jak tím brousíš kosu? Ty vojáči. No takže studna. Takže o studnu, a kdybyste neměli studnu ani o cilku, tak můžete o smírkový, smírkový papír, ano. Děkuji, Veroniko. Prosím vás, Veronika by vám ještě tady chtěla poradit, jak si roztáhnout těsný boty a dokud vám to neřekne, tak s tím prostě nedá pokoj, jo? Takže Verči, lifehacky pokračují dál i v dalším vstupu. Veru, jak roztáhnout těsné boty? Úzké. Ano, těsné, úzké boty roztáhnete, tak musí být kožené, jo? Ne jiný. Že stačí, když si oblíknete silnější ponožku a chvíli to budete fénovat. A tu nohu máš v té botě? Jo. Je pravda, že já jsem tohle se zkoušela, já jsem zkoušela mokrý ponožky teda. Fuj, a fénová? Tu se ne, nefénová, právě jsem nefénová, tam byla ta chyba, já jsem čekala, až to uschne. Tyhle, nebylo to dobrý, no. Ani jedno se, mě to spíš nateklo a boty se nezvětšily. A ty to jako fénuješ zvenčí tu botu? Jo. No asi nějak. Takže jako nahříváš tu kůži. Jo, a tady je ten tvůj hatchback, nebo jak to říkala? Lifehack. Tak tenhle a pozor, tady já jsem použila, holky, jestli si pamatujete, v Toskánsku. Tady radí, jak narovnat límečky u košile, jo? Ano. Že nemusíte nutně tu košili sundavat z těla, ale můžete si žehličkou na vlasy narovnat límeček na košile. Ano. A to já jsem takhle dělala v Toskánsku, když jsme byli s holkama a neměli jsme žehličku, že jsem si celý šaty žehlila žehličku Nepodařilo se. Ne, já jsem tam takový zuby. Začali jsme incestem, končíme u jiných vychytávek v životě. U praktických lifehacků. Mně ještě napad jeden, jak Verunka tady říkala, že si občas žehlí šaty žehličkou na vlasy, když nemá u sebe normální žehličku a mu to teda nefunguje. Veru,
lepší věc, jak si na cestách vyžehlit, a Marťa toho byla svědkem, my jsme spolu byli ve Francii a smála se tomu, ale smála se tomu úplně špatně, protože to funguje. Prosím vás, máte, pokud máte smačkaný nějaké oblečení a ráno potřebujete si to oblíct, jděte do sprchy, jděte se sprchovat, zavřete se tam, ale i s tím oblečením na ramínku. To ramínko s tím oblečením pověste tam někdy na, jako poblíž té sprchy, ne úplně do sprchy, ať se vám to nenamočí, a puste si tu horkou sprchu, jo, na sebe, ne studenou, ta sprcha musí být teplá, aby pára. Samozřejmě se odpařovala pára, a ta pára vám klesá na to zmuchlené oblečení a to zmuchlené oblečení se takhle svěsí. A funguje takhle i s ksichtem? Ne. Ne. To jsem zkoušela já. To můžeš napařovat, jak chceš, a to nefunguje. Nešlo to. Já tam teda, pravda, že jsem to zkoušela, Nikča se to vyžehlilo, ale já jsem měla asi nějakou divnou látku. Záleží, nenarovnal se mi ani ksicht, ani šaty. Tak taky Bůh ví, jak dlouho se sprchuješ, ty prase. Ale zhruba těch 5-10 minut by to chtělo. No, to já se, kolikrát aj víc. Jo. Jo. Tak to ti nevím, jak ti mám poradit už. No už asi nějak, no. Škoda ti raditi. Jsem na botox. Já taky. Nikčo, a ty bys taky chtěla. Přátelé, a my kam půjdeme všechny. Ano, my se s váma loučíme, přeji vám krásnou dobrou noc a zítra se opět tady slyšíme ve 22 hodin na Evropě 2. Dobrou. Evropa 2.